Topka představila své budoucí hejtmany. Na celostátním sněmu starostů se děkovalo za rozpočtové určení daní. Kdyby lidé nekradli a nevraždili, bylo by to levnější, říká Jan Farský. A do středověku se na hradě Veveří vrátila jihomoravská TOP 09. Krajské volby už nestojí za dveřmi, ale suverénně ve dveřích a ptají se, koho jim nabídneme. Proto se představili kandidáti na hejtmany v poslanecké sněmovně. Kandidovat budu především proto, abych společně s kolegy na kandidátce vytvořil alternativy vůči současné velké koalici, která v našem kraji vládne. Chci pracovat na tom, aby Jižní Morava se stala skutečným Silicon Valley střední Evropy. Já chci lidem vrátit naději v to, že ne všichni politici jsou zprofanovaní. Jedná se zejména o transparentní veřejné zakázky, transparentní hospodaření a zveřejňování veškerých možných informací na internetu. Budu chtít lepší silnice v kraji. Ty jsem objel na kole a budu chtít dělat jakéhosi silničního ombudsmana. Chtěl bych zavést pořádek ve zdravotnictví v Moravskoslezském kraji, aby byla zajištěna dostupná a kvalitní zdravotní péče pro jejich občany. Jako profesor Univerzity Palackého se chci zabývat i otázkami životního prostředí, regionálním rozvojem a rozvojem venkova. Chceme otevřený kraj, slušnost, přístup slušný ke všem zastupitelům a zároveň efektivnost při řízení všech krajských organizací. Chceme, aby Středočeský kraj zveřejňoval všechny smlouvy. Chceme, aby zveřejňoval všechny výdaje nad 30 tisíc korun. Ústecký kraj je nádherný, ale má tu velkou smůlu, že rozdal svoje rodinné stříbro. A za to teď platíme. Platíme za to devastací ekologickou, morální a lidskou. A to bychom chtěli změnit. Chtěl bych pomoci prosadit program TOP 09 a starostů tak, jak se nám to podařilo v parlamentních volbách a věřím, že uspějeme. Rozbijeme velkou koalici a dáme zdravotnictví ve Zlínském kraji do pořádku. V Průhonicích u Prahy probíhal další sněm starostů a nezávislých. Miroslav Kalousek na něm představil nové rozpočtové určení daní, za což se mu dostalo díku a taky malého dárku. Za jeho přínos jsme mu dali seriál Jistě, pane ministře, díl Partajní hrátky, aby byl připraven na to, co kdyby se měl někdy stát premiérem. Byl jste hodně chválen za RUD, není to ještě předčasný, podaří se to? Tak já to beru jako poděkování za tu práci, která na tom byla udělána. To samozřejmě nepatří jenom mně, ale hodně patří i předsedovi klubu Gazdíkovi, který byl motorem toho vyjednávání, toho kompromisního výsledku. Samozřejmě, že jásot je na místě, až když to bude schváleno, ale já jsem pevně přesvědčen, že schváleno to bude. Snaha poslance Jana Farského zavést registr smluv vypadá nadějně. Přesto jsme se ho zeptali, zda by nebylo jednodušší, kdyby se prostě nekradlo. Bylo a bylo by to taky nejlevnější a kdyby se nevraždilo, nemusíme mít trestní zákoník a kdyby lidi nebyli nemocní, nemusíme mít nemocnice. Bohužel to přináší společnost a tohle je systém, který může k ozdravení společnosti přispět. Tento systém, ten prostor pro to soukromé nakládání s veřejnými prostředky tak omezuje, že by to v dlouhodobém horizontu doufám mohlo vést i k tomu, že se do politiky spíše budou dostávat lidé s vizí a ne lidé, kteří si chtějí naplnit kapsu. Středověk byl dobou, kdy ještě platilo chlapské slovo. A nikomu jsme nemuseli vysvětlovat, co je tradice, odpovědnost a prosperita. To nám na hradě Veveří řekl tamní kastelán a zároveň člen jihomoravské topky. My se chceme především potkat s lidmi, ptát se jich na to, co je trápí, co je zajímá, ale také jim chceme ukázat, bych řekl, trochu lepší tvář politiky, to znamená možnost se pobavit, možnost si odpočinout a potkat se s námi ve prostoru, kde se můžeme bavit o čemkoliv bez zábran. Tak každou hodinu je tady nějaké středověké vystoupení, ať jsou to šermířky, souboje, středověké divadlo či středověká hudba a pro děti je tady nachystáno 7 míst tematických, které když absolvují, potom získají dekret pážete Veverského panství. A víte, že tady tu akci pořádá TOP 09? Vím, to jsem si všimla na tom plakátu. Přišla jste kvůli TOP 09 nebo kvůli Veveří? Kvůli TOP 09 určitě ne, ale je mi to sympatičtější, než kdyby to pořádala jiná strana, to musím říct. Kvůli hradu Veveří a kvůli tomu, aby jsme byli s rodinou spolu venku. Co je středověk, je krásná otázka, ale ne na takhle krátký rozhovor. Středověk je pro mě doba, kdy platilo chlapské slovo, kdy podání ruky bylo nerozbornou přísahou a kdy jsme nemuseli nikomu vysvětlovat, co je to tradice, odpovědnost a prosperita.